Dobrý den, vážení hosté, rodiče a milí kamarádi. Rádi bychom vás po velice dlouhé době přivítali tady v kulturním domě v Mechanicích na naší Akademii 2023. A také bychom vám všem chtěli popřát příjemnou zábavu. Vtipnou situaci na svém pozemku zachytil jeden nejmenovaný muž z Mechanic. Jím nastražená fotopas natočila medvědy, jak tancují u stromu. A tímto přivítejme malá medvíděta z mateřské školky. Náš program pro děti je zaměřený na radost, pohyb a vzdělání.
a vzpomínáš na první třídu? První třída. A, B, C, D. No přesně, další program je makréna a abeceda. To je taková makrénová abeceda, abychom se něco naučili. Let's go!
Máme zpravodajskou relaci Televize Nova. Dnes s Lucí Borhyovou a Rejem Korantengem. Krásný dobrý večer. Vítám vás u úterních televizních novin. Dobrý večer. Začneme dnešním přehledem aktuálit. Životu nebezpečná sleva. Jak riskovat život pro máslo? Pánské nebo dámské oblečení? A není to už dnes jedno? A jak vypadají dnešní školní přestávky? To a mnohem více se zvíte v dnešních televizních novinách. Vážení diváci, máme tu pro vás neuvěřitelný příběh se šťastným koncem. V místním supermarketu v Nechanicích byla včera vyhlášena přímo super sleva na máslo, které původně stálo krásných 180 Kč, avšak poslední to samé máslo už pouhopouhých 20. Tato skvělá cena vyvolala mezi důchodci paniku a během chvíle bylo vyprodané. Bylo pouze jedno, které spadlo pod regál. Toho si všimla 70-letá paní Karolina Kliková, která se ho snažila vytáhnout. Vlezla proto pod regál. Když už ho uchopila, zjistila, že se nedostane zpět do uličky a tak se jala volat o pomoc. Toho si všimli kupující a ihned se vrhli paní na pomoc. Avšak to bylo marné. Paní Karolínu vytáhlo až po 2,5 hodinách 8 profesionálních hasičů. 8! Jak vypověděla sama paní Karolína, za máslo to stálo. To je přece Karol vedle, ale že se nepochlubila, ona je takhle slavná, ani mi to neřekne, já jí to zítra řeknu, že byla v televizi. Známý herec, moderátor a nová potrava pro bulvár, hvězdný Tomáš Humoláč, byl spatřen v dámských šatech. Jeho převlečení se stal mediálním skandálem a on se stal terčem naší pozornosti. Důvod, proč se tak oblékl, zůstává dosud neznámý. No tak to bych neudělal. Teda, neudělal. Jako převléknout se dámských šatů. Za účelem vtipu možná, ale práce vážně. Neboj, Rej, mě to taky zasáhlo. Byl to vždy můj idol, nikdo neměl tak krásné břišáky jako on. A ty vlasy. Kristino, v klidu, jsme jen přece v hlavní televizní relaci. Co si o nás, diváci, u televizních obrazovek pomyslí? Tak, Lucie, je na čase přijít něčemu vážnějšímu. Co vzdělání? Škola už není to, co bývala. O přestávkách, nejenže žáci jsou na telefony a jejich konverzace tak vázne. Ale také si píší taháky a hází vším, co najdou. Abyste věděli, že mluvíme pravdu, spojili jsme se s naší reportérkou Barborou Červenkovou, která vám o tomto poví více. Haló, slyšíme se? Haló? Slyšíme se? Haló. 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 Slyšíme se? Haló. Už se slyšíme? Haló. A tak se neslyšíme. Haló. Ano, slyšíme se a děkuji za slovo. Někteří odborníci tvrdí, že za špatnou kvalitu školství nemohou vyučující, ale starší žáci, kteří, laicky řečeno, učí jejich moresy mladší vrstevníky. Proto jsme se o tomto tvrzení chtěli přesvědčit sami. Domluvili jsme se s ředitelem základní školy Nechanice panem Petrem Čechem. Počkat, omlouvám se. Teď zasahují kolegyni do sportu s panem Janem Čechem. Přijde 9. ročníku se nainstalovali tajnou kameru. Tajně. Ano, a už to začíná. Chlapci vzadu si píší taháky, aby se konečně naučili, že Paříž není hlavním městem Číny a že klokani nehosejí v Africe, ale v Austrálii. Děvčata vzadu sedí, jsou na mobile a natáčí se na populární aplikaci TikTok. A co to používají za slovník? No, a pak se divíme, že už desetileté děti mluví jako dlaždiči. Co to letí? A chlapci si našli zábavu házení řetviček, jenom aby někoho netrefili. No, co jsem říkala, trefili slečnu v první lavici přímo do hlavy. Ajaj, hrváčka začíná. Úterní televizní noviny jsou u konce. Přejeme hezký zbytek dne a nashledanou.
Terezou Rosničkovou. Dnes bylo krásných 27 stupňů. A jak bude zítra, to vám řekneme pozítří. Ve čtvrtek bude se počasí mírně zhoršovat. Bude okolo 24 stupňů a bude polojasno. Ke konci pracovního týdne bude zataženo a bude okolo 20 stupňů. Teplota se bude ale nadále zhoršovat, proto si dejte pozor na mrazí nočníky. Pardon, noční mrazíky. Na víkend nachystíte mikiny a pláštěnky, bude pouhých 15 stupňů a bude pršet. To by bylo dnešního počasí vše, já vám děkuji a nashledanou. Začneme neúspěchem našich cyklistů na okruhu kolem Nechanic, kteří se neumístili na stupních vítězů. Vlastně ani jeden z nich nedojel do cíle a musela je odvést záchranná služba. Z důvodu jejich předčasných oslav vítězství a žádného následného odpočinku prostě dorazili po ránu. Raději navážeme na skvělý úspěch našich tenistů, kterým se podařilo postoupit do finále Nechanice Open, kde porazili řadu místních tenistů. A borci nakonec, naše fotbalistky ovládly mistrovství světa v Brazílii.
děti. Na chvíli. Víte, že Obešlová s Klejnovou propadly a Balcar taky? Pá, tyjo, ty s náma nevyrostla. Jdu nech toho. Jsi to jenom pohádku. No, ale jste si jenom popelku. Tak jo. Bim, bam, bim, bam. Oh, pardon, už musím jít. O,
následujícího dne. Jsem taková smutná! Jsem! Halo! Zatři to mát, holové! Jednou přišel princ a byl takový krásný. Jsi takový krásný! Já vím, jsem takový škaredé. Já vím! Našel jsem střevíček. Jsem ztracený střevíček. Zkuste si ho! Je mi akorát! Nejsem ti akorát! Není ti akorát! Tak už to zapnu. A ty to nezapnutý. Okej. Okay.
Dobrý den, já se jmenuji Barbora. Já se jmenuji Kateřina. A dnes vám zaspíváme písničku od Evy Farné Všechno nebo nic. Říct měl si víc, teď to vím, buď všechno nebo nic. Teď vidím ruch a líc, hrát si s osudem, když někdy lžou i čáry v dlaní dál. Už si nebudem řeky prout, dávno víš, ten už zpátky nevrátíš. Loďka papírová, proudu zas a znova, cítím se v peřeji za novou nadějí. Cítím pohled v zádech, poslední výdech, nádech, i to má ruch a nic. Chtít všechno nebo nic, všechno nebo nic. Bylo to naprosto geniální. Za mě máte ano. Vy, taky mě to dojalo. Taky ano. No, tak super. Máte třetí ano, postupujete. Je to doma! Tak máme po zprávách i po superstar. No tak, teď bych si tam dal něco, u čeho se nám bude dobře spát. Připravili jsme si pro vás malou baladu. Podobnost se skutečnými postavami je čistě náhodná. A tak jako mají Češi své hladnické rytíře, tak učitelé mají svého třetíka Krau. Když učila jsem ve škole, tak asi 10 let. Sedím takhle ve třídě, když strašný hned tě smet. To zrovna nulák z 8B svou žákovskou vzjet. Pak učiteli dějáku do tváře drze smet. Vy jste raz, hroznej raz. Tak sešli jsme se na schůzi vyřešit to hned. Co děláme s 8B, když ředitel si se dal svoji hlavu do vaní? Nevím, už jak dál. A jen na to se objevil kantor Graus, byl to Graus. On přišel taky mezi nás a ředitel se smál. Jak moc rád vidím vás, co byste si dal? A sklenka postačí, je trochu přitom zív. Já radši půjdu vyčistit ten augiášův klív. Byl to Kraus, kantor Kraus. Kráčil v plášti po chodbě a za ním žádný stín. No a zrovna v té době ze Sparty Tabaldín. Měl bělavý a oči jako děs. Pak vyštěk na něj německy. I Heise Kraus, Schweine Kraus. Teď máš to chlapče spočtený a začnem spolu hned. Půjdeš zpátky do třídy a budeš jako med. Svý třídě řekneš laskavě, jak vlastně rád jí máš. A nechej přitom na hlavě, že spáš.
totiž pěkně nahráno. Kdo je tenhle chlap? Je to Kraus, tato Kraus. Lítnul k našim osmákům a řekl jim jeden vtip. Tak málo jenom stačilo, aby bylo líp. Až holka budeš nervy mít a nevědět jak dál, pomůže ti jenom smích, řekni Kraus, kantor Kraus, kantor Kraus, kantor Kraus. Dobrý podvečer, dámy a pánové. Mé jméno je Václav Binar a jmenuji se Václav Binar. Mám tu sebou spolužečku Ludmilu Kořákovou, která vám přečte nástup absolventů 9. ročníku. Jako první na pódiu přivítejme potleskem Danu Charvátovou a Markétu Jeníkovou. Thank you.
je to tady. Uteklo to být. Mám dost vlasce na krajičku. Nikdo z nás netušil, že ta devítka tak rychle uteče. Blíží se konec školního roku a my se musíme rozloučit. A tady bychom za devátou B chtěli poděkovat paní učitelce Mikulové, Yeah.